Šlapací vozítko v podobě čarodejnické, vodnické, spidermanovské a mnohé další. Přesně taková vozítka byla k vidění na dalším šampionátu Evropy závodu vozítek z pedály, které se opět po roce uskutečnilo na hradeckém Eliščině nábřeží. Sešlo se letos 26 vozítek, 6 je českých, 20 je Francouzů. Máme ještě, to nevím, jsou Italové na cestě, ale nevím teďka, který části Evropy, jo? Jenom mě telefonovali, že jsou, ale nevím. Letošní novinkou bylo poprvé v historii vozítko pro nevidomé a také šlapací vozítko v podobě hasičského auta, které si závodník z Jaroměře sám sestrojil. Je to podle prototypu, který udělala Praga Alfa, tuším v roku 1937, tak jsme si to okopčili zhruba, ten předek, proto jsme tam dali i značku Praga Alfa. A tak jsme se rozhodli, že to uděláme jako hasičské auto. Na úvod závodu se jednotlivé týmy představily se svými scénkami. Návštěvníci si mohli netradičně vyzdobená vozítka zblízka prohlédnout přímo v depech. Velice se mě to líbí, chodím každý rok, jo, a jsem úplně nadšený z toho, jak si lidi dokážou vyblbnout. Kdo si hraje, nezlobí. Tradičně mezi největší favority závodu patřili závodníci z Francie a svoji úspěšnost v Hradci Králové opět potvrdili.